Jolik Wolf, takže to je nás 6 v tu chvíli. Jolo, ty jsi to založil? Já to založím, dobré. Tak pak hoď si pak na ten speak, jak to najdeme. A to ještě rychle musím stáhnout, ale pak jsem taky lebový. Že čo? Jdeme hrát Gold with Friends, CS-ko jsme dohráli. Mám. Podle mě asi mal dost nervy, keď jsem tě zajebal, keď jsme hrali GTAčko a odzadu. Wait for players to spawn. Mali jsme resta zobrat do piče. On... Hej, co to máme jako základný? Dobrá, trojvolník. Jo, aha, už to vidím, už to vidím. Můžete mi říct, proč jsem nějaký kornout. Hej, cože, já jsem nějaký taky kornout. Na tři! Na dva! Bugi. Alež, dobré, no. Jo, počkej, tam je díra, aha, ty vole. Ano, tu díru musíš trápit, ty kokot. Golf se hraje, kámo, ne na díry, tu musíš hodit přes síť. Třetí jebe. Kámo, a proč nemůžu být balonek? Na třetí, pohodičku. To máš random. Já jsem cíl, kurva. Líbí se mi, jak to nebojíš, pojď tou raketou. Chvíle, hezky. Mně to ani nevyjde do tý díry. Já nemůžu nic dělat, vole, já když... Rychlo. Musíš to rychlo štíkat. Rychlo. Já nemůžu nic, mi to nejde. Chlapče, tak toto je halus, to si. Já nemůžu nic, vole, protože já se vždycky odválím z toho skurvenýho koberce. No to udíjeme. Tak jeď bokem je nejvíře. Jolik, kvůli těmi dýnema gule. Já nemůžu dát power, chápeš? Běž bokem. Já jsem koukat na svůj Jolik, proč jsi nedal DTNový gule? Já nemůžu nic, chápeš to? Vyplo mi monitor. Nechcel bych si nařít bez gule, DTN. Mám tady čekat kámo minutu bokem. A budem... Já nemůžu dát power, chápeš? Já nemůžu dát power. No, dý, bez gule se ťažko něčo v životě. Počúvaj, do toho raz mi tu plačkal Miško, je že už ideš ty plačkať. Dobrý, už jsem se přebugl, vole. No, to už dáš. 37 sekund to dáš. O, 30. Tak hlavně, že máš rád marshmallow, no. Já nemůžu nic dělat, kámo. Já jsem skurvenej googlej válec, vole. Takhle se Žolík zbavuje konkurence, vole. Bad friends with Coves. Proč ho vypí na monitor? Friends with Golf. Oh shit! No! Pozor! Check still Friends with Benefits na Friends with Golf. Hej, pojď! Ty vole! 8 sekund! Pojď ty! Dělaj! 4! No! A co si plačkal tolko? Ale já jsem dal na 11, kilo to vajíčko se nedá uhlát. Jak co si plačkal, já ti řeknu důvod, proč jsem plačkal. Já si no tak to nemám šanci přes. Hej, kámo, kde je ta díra? Jsem tam. Viděl jsem to, Aleši, za mnou, Aleši. Tak běž na zavu, ukaž mi cestu, Jirko. Tady. Já tam ani nedoskočím, no tak to je paráda. Já mám zase věc, která tam ani nedoletí. Co jsem dal, ty kokot? Moc jsem to přestřelil. To co jsem dal? Chlapci, já jsem to dal na tři, nevím jako vy. Mám na někoho, kurva, chlapa. Nečukaj. Skáč! Jsem tam. Tak to asi nepřeletím, tohle hádám. Pojď. Počkejte, já mám nápad. Aleši, Aha, tak nemám nápad. Jebe? Ne? Je potřeba to tam šťouchnout tak jako jemně. Hej, tak to tak prostě... to nepůjde. Nice. Jak? Koliko posíláš? Píče, už skurvenej, vyjebanej! Ne! Nemám možnost, vole, to prostě na 14. Žolo? Na 14! A je to, zkus to učit, jak jsem to udělal já, zkus to jako říct, tak jak ty děláte vy. Zkus to udělat tímhle tím stylem, no, no takhle, easy. Kokotko. Díky. Easy, ty máš tu stejnou kuželku, to je úplně na hovno tady. Ne, to je super, ty vole. Hej, může se prosím ten kornout zmrzlený jménem Jirka už okolo. Pěkně, pěkně, Jirka. Já jsem si chtěl nový beat. Mám 49. Kyrý, okej. Díky, aby narod. Kolko tady jsi to být? Kam jdem teďka? Překlame. Dobre, já mám kocku zas. No jasně, ne, tak jsem kocku. Aha, dobré, tak teraz mám žeto. Prečo? Tuž žeto. Můžeš jít do prdele s tým tvojím zeleným mluví. Dívej, žela tam nevejde, dívej. Žebra! Ty jsi autista, co ti jebe? Chlapče. Dívej, nic tam nevejde. Ty jsi to tam musel mít natlačit silou. Co ten duch dělá? Dobré, dík, že jsi ma drží! Kurva. No jo, zase mám celou, ty vole. Nej! Kdo to dal? Lulník! Dík ty kokot! Jebe ti to, čo bolo! Počúvaj! Ty máš jediný kuličku a nedáš to? Nepičuj do mě, nepičuj, dítejme, ty tam někdy na tím pátým, vole, vzadu.
Hej, co to zase je? Hej, můžete někdo? Máš kuželku. Prosím, OK, tak jsem to trefil na jinou dráhu. Prosím, až mám kuličku. Prosím, nice. Mám taky kuželu. Hey, ale tamhle to asi žolík. Jirko. Hej, a tohle mám jako dát. Prvníkrát v životě mám něco normálne. A tohle mám jako dát, jo. Počuvaj, minulou hru si mal těž kužel. Kuželem nemám šanci. Devi. No, tak to je jako dobrý. Aha, já tady budu čilovat do konce hry, vole. Já tady taky budu čilovat do konce hry, protože s tím kuželem nemám šanci to přeskočit. Prostě s jebe, devět, já to s tímhle máš dát. Já tady nemůžu nejde, přeskočit tohleto. Jo! Oh shit! Wow! Dál jsem to. Já jsi tady levitoval. Skurvený kůžel do hejzla. Skurvený kůžel. Kocka. Já si mám vajíčko. To je nejhorší rána na světě tohle. Kocka no prostě. Ale to je prostě, to je úplná hovadina, jak prostě každý má něco jiné. Kocka. Právě, kdyby měli všechno stejně, jak je to v pohodě. Nepláč, mě pár levelů a bude počít Jolika bucha do stolí. Dívej se. Zabijte dále, zabijte vidu. Já skáču s tím vajíčkem jak s hopikem po těch skorech, no to nejde prostě. Já tohle jako zase to nemám s kockou šancu, to nemám s kockou. Podívejte se na mě, že jo. Nejvíc se mi páčí, jak všetci kráčíme cez jeden cez druhého, kurva! Jirka třetí. Hej, on já jsem prý! Jirka třetí. Jsi jaký zlý? On nejenom, že nám to dal prostě hey. S kokotskýma věcma, ale já mám kličku! Nastavil na 20 kol, vole. Ty vole, já jsem to dal jak pán. Já jsem to dal. Uuuu! Já jsem to dal na 3. Co ti jebe? Na kolik to dal? Na 3. Na 4. Já jsem dal na 3. Já jsem dal na 3 a to jsem neměl ani kuličku. Ale ako jsem to dal, ty kokot? Nice. Ty skočil bude se na půlce, že? Hej, tak to ne. Dobré, tak strojuhelník, to toto. To není trojuhelník. Hej, hlavně netrefte tomu kozlovi ty vajce, jo. Je to trojuhelník. Není to trojuhelník, je to trojuhelník. Skurvenej žolík, stojí v cestě. Pozor, pozor, pozor. Ne! Nie! Můžete jít to, prdělá, jsem na to jsem na kauči. No jasně, no tak paráda. Skurvená koza do hajzlu. Hej, to prostě. Zapře, není koza, ty král. Jsou tam! Jo, se nedá, že jo, je! Dělej, dělej, spadni tam! Jo, vypadni, vypadni, musím očítovat. Já jsem jo. To očítoval! Jirka! Jirka, možná tě poprosit, aby jsi šel do pizdy? Ne! Víš, objevil se tam Harambe, tak jsem měl do zaneprázdněný Dixout a neměl jsem... Čeď kurva Harambe? Nevíš, co je Harambe? Nevím. No a teďka pláče v nebi, kvůli. Hej, Wolfe, ty na mě docela jedem. To nemyslíš vážně. Ty vole, to je... Já mám kuličku, já jsem to nevšiml. Oh, nice. Češkovské Harambe, já nevím. Já to zase napálil. No to není češkovské Harambe, ty žolík. To je češkovské Harambe iba. Slováci nemají žádné Harambe. Poláci. Ale to je ta opice, co zavštěné. To je drouba, ten žolík. No! Chodit, nenarážet si do mě. Daj, to, to jsou prémáky. Dobré, no. Toto. Dobré! Double boogie. To je největší pičovina, chlapci. Jak máš úplnou hladinu, tak to je peklo. Tak mám teď teďka, nebo co tady máme? Takže marshmallow asi k čemu, co tady? Teďka mám tady, jako mám skočit do toho. Jsou v prdeli, no. Mám skočit do toho? Whoops. Já mám skvělý ale vejci. Možná bych to mohl zahrát ne jak retard. Mám svojit, jsem šanci udělat tohle. Nemám šancu! Hej, to nemám šanci udělat s vajíčkem, chápete to? Já, jo, jsem to z vejce. Chápete, že mám to s marshmallowem. Aleši, Aleši, teď jsi tam dostal z vejce. Chlapče, nějaký napolovač. To je jak otec a syn, ty vole, kálo. To bude vejce, Aleš, nice. Co děláš, jo? Já to počítoval, jako svině. Nej to! Jsem tam, easy cake. Hej. Já jsem to počítoval jako svině. To mi připomíná úplně taky ty všetky spermie, které nás naháňají za vajíčkom. Nemám šancu prostě 14. Tou dobu se vymlouváš jenom na svý velký vejce, já to fakt nechápu. Já jsem tam taky, že? Tak to vždycky holky s tím mají problém. Aha, dobře, tak já se od... Devi. Jsem zdal. Zdal. Čo si mám tu na akože? No pojď se. No. Nemám šancu. Tam pořád nedostal nějakou úplnou blbost. Prosím, něco dobré. Ne, kocka ne. Já mám balonek. Já mám dělat samozřejmě. Ježíš, já mám teraz Jirkové velké vajco. Trojuhelník, no. Jirkové velké vajco. AH! Kdo mě zastavil? Aha, okej, kdo mě zaseknul? Jo, aha, už jsem tam. Jsem tam, bitches. Podívejte se, kde jsem, jo? Natáhnu to, abych střelil dopředu a udělá mi to tohle. Dobře, to jsem měl předtím taky, že jo, tohleto, to jsem měl přesně úplně to samý. Musíš jakoby... Hej, no, lol. Cože? Jednoduchý, easy. A to jsi udělal jak? Easy, ale máš jedenáct, kamarád.
cheater. Přesně tak jsem, přesně ten bug jsem měl taky, že jo? Přesně tady jsem. Jsi tam, dej ten. To jsme vysmáli, jsme těsně, hej, ty to dám taky. Ako může být Jirka tretí? Nebojíš, ale za chvilku budeš poslední. Taky mám to. Do tohle! Zasraná kostka. Hej, a tak ta paučina nelepí, tak jak to má fungovat? Já to přeletím, že jo, prostě. Ako má lepit? Čo jsi Spider-Man? Tak však je to paučina, či? Knihovnou. To knihovnou, jo, jo. Aha. Můžeš to být, Jolder? Jsem tam, jsem tam. Já jsem přišel přes poličku. Jeď! Hoď! To piče! Poprvý. Jolo! Kdo do mě ťukl? Kdo do mě ťukl? LOL. Kdo jebal toto? LOL. Voda. Kam teďka? Halo? Ne. Stoj! Stoj! Bože, proč? Kam to mám vyjet, kurva? A on ti to odrazí dolů. Jo. Tyto píče, na to nemám šanci se dostat. Do píč! Nice! No tak to nemám s kuželem, ale šanci vyjet tohle z toho ši. Jako je mi líto, ale tady nedostat. Já jsem se tam dostal s kuželem. Tak to jste se asi zvláznili tady. Tak to jste se zvláznili. Out of strokes, no. Není to ta kulička, co říkal, že si tady hodí? Jo, já jsem úplně stejnou. Out of strokes. Neví. Ne. No pojď, Jirko. Prosím, mám autostrok s přímo před tou jamkou, ty vole. Hovno, Jirka. Já těž. Autostrok. Já těž. Všetci. Všichni jsme to pojebali. Šikovný. Všichni jsme to pojebali. Dobr. Já jsem to posral ještě 142. Mohli byste teďka, prosím, bez toho? Bez tohle nesmyslu. Ale, Wolfiči má rekord, ne? Mohli bychom to ještě neviděl. Mohli bychom teda třeba neretardovaný. To no nějaký normální. Dobré. Jo, mohli bychom teda třeba s koulema, no. Vytočně jednoduché. Spravíme to tak, že každý bude mít to isté, ale budeme mít i blbosti, však to o čem to bude? Jo, tak jo, hele, každý. Tak když to budeme všichni to sami to. Když to budeme všichni stejně jako. No. A ty bys musel dát od začátku, ne? Tady jde od začátku. Dobré. Zapínám. OK, whatever. Já jdu napal, ale ještě pořádně, ať ho vystřelíš. Hej, ty nevíš, jak funguje u prostě kulečníkové. Hej, dělaj Aleši napal, buď ti to vejco. Aleši, pořádně ho napal. Já uvidím mě tam. Dělaj napal, buď to vejce. Ježíš, ty seš trouba. Ježíš, já jsem trouba. Kurva, ty vole, ty jsi jaký autisti. Ty kokos. Toto je goal with autism. Dívej, dělaj makry, ne? Čoudí mě tam, čoudí mě tam, bůh, ať na 12. Ježíši Kristi, chlapci. Hej, nik! Na to prvý. Mě normálně, já prvý, jo. IQ, jak sledujte, na tu hru. Žolo? Sledujte. No. Kdo tam je na dole, jak tam vypadá? Spíču. A všichni. Posledné, počíti. Pokčem. Ty koko, to je jak autistická hra a stream, že dej. Oh, no! A David, nastřel se trošičku. David. No přesně takhle, tady to je nastřelení, tady to je nastřelení. Tohle to je nastřelení, ok? Vidíš? Tohle to je to, co ti jebe. Chudák, Wolfe, to zvládneš. Chudák, Wolfe. Wolfe, nastřel si to. Já už jsem z toho celý nastřelený, ty vole. Hej, autostrouč, vole, tak jo. Jsem to spravil. Ups. Jirka, to mám, že dáš na 3. Takhle se projebává hra, no. Neeee. Pravím. Pár. Já jdu na čtvrtej. Kámo. Neťukej to mě, vole. Viděl si to? Funguje. Co ti tam primoval? Ale viděl si to, já úplně říkám. V pohodě, jdu, nebudu ani nic říkat, ať to nezakřikne. Ty vole. To přesně znamená, rofu? Rolling on the floor laughing. Jakože se váloš po zemi a smeš. Čo je? Demi, přišla mi SMSka. Bohemian Estates. Dobrý večer, děkujeme a budeme se těšit. Nice. Tak to mám radost. To je nějaký gay bar? Co to znamená? Nevím, co to znamená. Máme jakože nejvyšší budovu v České republice a nejvyšší patro. Jsme koupili s Demi. Ty jo, dobrý. Dobré, no. To má těší chlapci, velmi. Už jsem se blížil do toho, vole. Kámo, já jsem měl takovou kučku, jsem byl rád, jsem propadl mezi těma. Klíček. No to je tak, prosím, všechno založený na RFG, vole. A hnedka dávno nevím, vám myš to every challenge. Hej, já to hrám prvýkrát, tak ticho. No právě. Tom přesně mluvím, vole. Končíme. Čau tě, dík za hry. Dobrý, taky dík za hry. Pecka. Čau tě. Čus.
youtuber ma zajebe! To som presne chcel, chápeš? Real youtuber.